Ahoj lidi, jmenuji se Honza Barvínek a dělám vám videonávody na YouTube na program stříhovej Pinnacle Studio. Nyní máme Pinnacle Studio 20. Pan Zdeněk mě požádal, jestli neexistuje nějaká klávesová zkratka, kterou lze posouvat na časové ose video doleva anebo doprava. On by to použil na synchronizaci dvou videostop. Takže natáčí video pomocí dvou kamer a chtěl by to synchronizovat. Tak to jsem, myší to funguje, ale klávesovou zkratku jsem nenašel. A tak bych tímto videem chtěl ukázat, jak se dokážou synchronizovat dvě videokamery nebo dva videozáznamy z jedné akce. A zkusíme to synchronizovat podle zvuku. Můžeme ukázat, že i jde to nastavit jemněji i ručně, ale to není úplně přesné. Takže pokud vám toto video pomůže, dejte mu like, nebo se staňte odběratelem mého YouTube kanálu, a nebo můžete podpořit moji videotvorbu na mých stránkách www.pinnaclestudio.cz se dozvíte víc. Všem, kdo mě podpořili, velice děkuji a pozdravuji z Kostolecké Lhoty. Mějte se, ahoj! Takže video máme nahraný. Nyní jsme zase v Pinnaclu u počítače. Takže si uděláme to, že si otevřeme editor záznamů z více kamer. A tady si přetáhneme poslední, co jsem natočil. Takže to bude tato a tato. Takže máme ze dvou kamer, zmáčkneme OK. Teď se nám otevře editor. A máme tady vidět dvě zvukové stopy. Nebo dvě obrazové stopy. Kamera 2. Tak aby jsme synchronizovali, tady si můžeme ukázat, jak máme zvuk. Takže je vidět, že jedna kamera zabrala hodně zvuku, druhá to má horší. A tak zkusíme, co s tím udělat. Takže aby jsme synchronizovali stopy, tak si nastavíme audio, zdrojová páska tady, takže dáme audio a dáme tyto dvě šipky a dáme synchronizovat. Uvidíme, teď to probíhá analýza, po proběhnuté analýze by se nám to mělo synchronizovat. Takže zkusíme se podívat na tento střih nebo editor z více kamer. Na to musíte mít dost nadupaný počítač, aby vám stíhal. Mě to moc nestíhá. Takže nahoře vidíme kamera 1, kamera 2. Takže uvidíme, jestli se to synchronizovalo správně. Takže tady potom už to máme synchronizovaný, takže si můžete nastavovat ty kamery, která mám být aktuální. Takže když dám jedničku nebo dvojku, potom najedeme na jedničku, najedeme na dvojku, na jedničku, dvojku. A tohle přecvakávání, když vám to stíhá počítač, tak lze udělat, že normálně tady pustíte play a cvakáte si, z jakýho pohledu by to mělo být natočený.
Tak to necháme takhle, dáme OK. Teď se nám tady udělá multikamera balíček, takže dáme multikamer balíček, dáme na osu a mělo by to být už nastavený. Pouštím druhou kameru na stativu. Takže pokud vám toto video pomůže, dejte mu like, nebo se staňte odběratelem mého YouTube kanálu, a nebo můžete podpořit moji videotvorbu na mých stránkách www.pinaklestudio.tv.cz se dozvíte víc. Všem, kdo mě podpořili, velice děkuji a pozdravuji z Kostolecké Lhoty. Mějte se, ahoj!